Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 4, cvičení 4. Přečteme si zadání. Doplňte chybějící čísla v řadě desítek. Takže na co si hlavně musíme dát v té řadě desítek pozor? Jestli je to řada, jak říkáme, ze stupně od 0, Až po stovku, kdy přidáváme po desítkách, a nebo se stupně, kdy je nejdříve napsáno to nejvyšší číslo a po desítkách to klesá až k nule. Tak, jdeme na to. 70, 40, naše záchytné body. 70 je větší než 40, čili to bude se stupně. Čili na začátku bude číslo, které je o 10 větší. 80, 70 a už mě napovídejte. 60, 50, 40. Další, 20, 60. Jasně, je to menší. 20 je menší než 60, takže napovídejte 20. 30 a už říkejte dál. 40, 50, 60, 70, 0, 20. Čili která desítka je mezi? Desítka, 10. A budeme pokračovat v zestupně. 30, co je dál? 40 a ještě? 50. Já si myslím, že tohle máme 100% dobře, rychlé řešení. Ano, takže vy se puste dál, tohle není nic těžkého.